Ahoj lidi, vítám se u dnešního videa a dneska to bude poslední video na tomhle kanále, protože víte, jak jsme to tady říká. Jak já budu už natáčet na mobilu bohužel, ale jinak se ničeho nebojte, kanál se bude jmenovat stejně, akorát, že tady kanál se přejmenuje jinak a tam ten kanál se bude jmenovat stejně a já vám a potom to objevíte tam ten kanál a mi dejte odběr pryč a dejte mi odběr na ten druhý kanál, když nemám hotový, tak zítra odpoledne tak mi tam dejte ten odběr a to bylo všechno a loučím se s tímhle kanálem, no ne úplně s tímhle kanálem, ale zatím ahoj.